A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je, dámy a pánové, Pokáč. Dobrý večer, děkuju. Já jsem nechtěl říct pan Pokáč, protože mi to přijde divný. No divný to je, ale no, říkají to lidi, no. Říkají pan Pokáč. No ale to mně přijde, že když bych říkal pan, že bych měl říkat vaše jméno. A proč bych říkal vaše jméno, když vy si říkáte Pokáč? Je to tak, no, co vám na to mám říct. Ale musím říct, já vám gratuluju, jste měl teď koncert v O2 aréně, vyprodaný, prosím vás, máme tady z toho fotku, to je něco. Jako energeticky s tím spokojený nejsem. Jo, ale to svítěj mobilama, ne? No, v hale byla tma. No ale takže stejně, to se tma jako dneska, jako to bylo naposledy, řekněme si, jo. Tak jsme to stihli. No, jen tak, no. Těsně, no. Jen tak, tak. No, ale tak to opravdu gratuluju, to je něco, to je děkuji. Přízeň teda, kterou si zasloužíte, jen tak někdo ji nemá. Jste spokojený, ne? Jo, tak. Jo, no, jako no, to, no. Ale prosím vás, já to mám nějak nízko, nebo co? Počkejte. Jo. No jo, to tady, no bodej, no. Jsem tady seděl jak žebrák, ale... Ne, protože, nevím, pane Pokáči. To nejde, musíme být rovnej s rovným. No, to je jasný. Ne, ale tak když jste tady byl posledně, tak jsme probrali tu Stelče. Zevrubně, Stelče Ves. Stelče Ves, no, to vím. Jste tam pořád? Ve Stelče Vsi? No, já jsem tam nebyl už ani minule. Ani minule, jste... ne? Ne. Já jsem se tam narodil. Jo, jo, to jsme vlastně kvůli tomu probírali. No. Tak, ale... Ale od té doby, co jste tady byl naposledy, tak vám přibylo dítě, ne chlapeček? Jo, je to tak, no. My myslíme si teda, že je můj, takže... Myslíte? Já si to myslím, no. Takže... To je vlastně, pošlete na DNA, já to mám adresu, já tam mám slevu. No. Takže potom když to máte víc, oni vám dají slevu, můžete to dát na moje jméno, mě to je jedno, už nekdo to. Budou vědět. Ne, ale oni vám to pošlou přesně, to dneska už funguje výborně. No, ale na druhou stranu, já jsem na to koukal, tak děkuju tady moc, to je CDčko, to je knížka. To je... Jo, to je, co jste vydal teďko. No, to vyšlo teďka, ještě je to horký. To je horký. To ještě předčírem, to je taková nová dětská knížka. Takový básniček. Dětský říkanek, tak. No a říkanky, to je vaše, to vlastně. To je váš speciál. Já si říkám, vy umíte dělat říkanky vlastně nepřetržitě. Pro vás je možná problém mluvit jako bez rýmu a bez... Aniž by se to rýmovalo. Že jo? Ne, protože ne, i ty písničky vy to uděláte na cokoliv, kdykoliv. Tak jsme kolegové na rádiu, tam děláte každý den, že jo? No, každý 3 týdny. Jakou minutu nebo co? To je skoro. No, jsou takový krátký písničky. No, ale je to k událostem, co se dějou, že jo? Teď jste dělal k volbám. No to je furt něco, no, to je furt něco. A vy jste schopný také zrýmovat i nákup, když přinesete domů třeba nebo něco? Nesu tady mrkvičku na tvoji dobrou vidličku, nebo... Jako, ne, já si říkám, on tak snadno to všechno dělá. A vždycky, když to začne ta písnička, si říkám, jsem zvědavý, co s tím uděláš? A za chvíli jako to máte... No je pravda, jako po mně teď všude chtějí, abych jim psal tyhle ty jako básničky, no. A do každý show. A vy jste to po mně nechtěl, což... Já to nechci, ne, já to nemám rád, takže... jsme na tom podobně, takže... Ne, tak jsem... Ale je to takový váš dar velký. No dar, nevím, to spíš jako... Taky jsem to trénoval docela dlouho. Ne, to můžete trénovat, chcete to. Když nebudete mít ten talent, tak vám to nepůjde. A využil jste to nějaký, myslím třeba při seznamování s vaší partnerkou, nyní manželkou? Vlastně ani ne. Ani, vy jste ne, já jsem, vůbec? Ani jste jí nepředvedl nějaký říkačky nebo milostný takový jako cinknutí? Já občas jí takhle napíšu nějakou jako písničku třeba jí se to třeba líbí nebo ne. Nebo jo, to věřím. Já totiž, vy jste přesně ten typ, co já vlastně je od dětství nenávidím. Co vždycky to vypadalo s holkama dobře, než se objevil ten Pokáč s kytarou. Přicházel k táboráku a věděl jsem, že je po všem, protože on tam začal něco a holky se přestaly o všechno zajímat a pak si začali zpívat s ním. Zpívají si s váma, že? To já jsem právě od malička byl ten typ, co vy,
právě, jo. Že mě taky nikdo nechtěl. Takhle, pane Pokáči, mě to zůstalo, vy jste na tom trošku líp, ale vy jste taky, vy máte strašně silnou zbraň. No s tou kytarkou. Jo, tak jako já jsem začal psát ty písničky, abych na to nějak jako... Řekl to, že taky nejsem žádnej esteticky dokonalý jedinec. A o to nejde. Furt na mě neukazujte při těch mluvíte vždycky o nějakých slabostech a furt na mě takhle děláte. No. Tak jsem začal psát ty písničky a pak jsem na to chtěl teda balit ty holky, ale já jsem psal o tom, co jsem jako znal, což byly jako počítače, protože jsem furt seděl vlastně počítače. Ajťák, že? No, tak jsem psal o těch počítačích a ono ty holky to moc nezajímalo. Jo, tam je to slabý, no. A pak na ty koncerty jako začali chodit lidi, ale zase to byly spíš ty ajťáci. Jo, jako chodili na kolegu, jo. ze soucitu. Má nový hardware, jako. Takže, kytaru teď. Takže tam se to úplně neujalo, ale pak jsem psal i jiný písničky, třeba nevím, o kočičkách. No já vím, to znám, tak vy máte ten hit s tou kočkou, že jo? No. No hit nevím, ale tak jako písničku o kočkách mám a... No ne, to je hit, ta písnička o té kočce. To když říkáte, tak... No vy tam máte sám mezi prvníma, ne? No to jo. Nebo první dokonce. To záleží, kde myslíte, ale někde jako asi první je. No na Pokáčových stránkách nebo... Jo, někde tam. Nebo v nějakých anketách. No v anketě je rozhodně první, no. No, to jde. No, ale zase jako se ukázalo, že tu kočku má doma hodně lidí. Já taky měl leta kočku, nic to není, žádná písnička, básnička, nic. A že ty lidi jsou jako zvláštní sorta, že se rádi... No ne, tak je to nespravedlivý, jo. Že se rádi jako chluběj tou kočičkou. Já vždycky dám někde jako třeba odkaz, třeba tady ta písnička s kočkou už má třeba hodně zlídnutí, tak místo, aby tam lidi psali super, no nám se to líbí, tak je tam vlastně 200 selfíček těch lidí s nějakou kočkou jejich, což je takový zvláštní, že jsem se jich na to neptal. To víte. Ale... Toho vaše paní, to je slavná sportovkyně, mistryně republiky a bronzová někde z mistrovství světa nebo Evropy, že jo. Víte, jakou odkud má všechny medaile, jo? Všechny ne, a nechci ale... být dobytek, abych vás tady z toho neskoušel, jako... To by ale máte zhruba přehled. To by byla podpásovka. No ona právě vyprodala U2 Arenu dřív než já. Ona tam získala ten bronz a tam bylo narváno. Tam bylo, no to jo, no. Má dělala pětiboj nebo co? Sedmi boj, no více boj, takže venku sedmi boj, venku vevnitř pětiboj. No a tak ona je fyzicky velmi dobře disponovaná, ne? No ne, to má vliv na způsob jednání někdy, ne? Jo, jako moc se nehádáme doma, protože že to nemá smysl. To nemá cenu, jste mohl dostat forehand a je to, že jo. No, je to tak, no. No, ale tak je to zajímavý, protože ona byla taková aktivní sportovkyně, ona už toho, myslím, nechala, že jo? Už toho nechala, právě ona mě poznala a pak toho nechala. No, tak to je lepší, než když žena toho může pozná, začne se vším možným. A prosím vás, máte chlapečka? Máme chlapečka, no. Jo. A vy už jste taková ta moderní rodina, jakože... Dva chlapy. Ne, že si to přesně... To není. Moderní rodina je dva oni. Dva chlapy to bývalo. To už je dneska stará móda. Ty už ženou taky jako starou módu. Dva oni a ani jeden neví, co je co. Takže to si ráno domluví a nemusí. To se nechá volný přes den. A večer se třeba losuje. No, ale... Ne, jestli jste moderní v takovém tom rozdělování si těch úkolů, tak to nejde, když vyjedete na koncert, že jo, tak odpoledne vypadnete, ne? Ale myslím, že jo, že jsme poměrně jako pokrokoví v tom, protože když je potřeba, nevím, spravit, nevím, sprchu nebo někde nějakou přibít hřebík, tak já jdu hlídat dítě a... Já jsem selek, jak jste staromodní. To, že to dělá paní, je moderní. Ale jinak já vždycky tímhle pohrdám, že by ode mě chtěl, abych já byl opravář, že jo. Ale když paní si chce zadovádět a přitlout si hřebík, tak vy pohlídáte a umožníte jí to. Ona se vybije. Vybije. A všichni jsou spokojení. No a musíte jí občas složit takovou písničku jenom pro ní, taky ne?
Jako nemusím, ale... No, bylo by dobře. Jako teď jsme si zrovna říkali, že už jsem vlastně hrozně dlouho novou písničku neskládal, jak na to nemáme moc čas, tak... tak jsem jako poslední písničku jsem ji složil, myslím, docela dávno, tak to možná budu muset napravit, ale skládal jsem jí písničky před dítětem hodně. Jo, a po dítěti už jako ne? Teď už míň, jo. Tak furt někdo běhá, prostě někde myje zadky a podobně, tak máme jiný zájmy. No myje zadky, tak je to radost za prvé, za druhý dneska je to moderní, takže jsou všechny ty pomůcky takový rychlo. Že to je docela snadný, ne? Jako... Zvládnete to dítě sám třeba celý den? Já myslím, že celý den jsem ještě neměl. Se připravte. On je to náročný psychicky totiž. A dneska, že jsem měl jít právě tady sem k vám, tak jsem dostali povolení jít spát do kuchyně. Jo. Tak jsem v noci spal v kuchyni a bylo to krásný. Tak zvládně. Abyste byl svěží, tak jste dostal takzvaně zlatou kuchyň. Máme, jsou to jako studený dlaždice, ale i tak to byla pecka. Jo, je, tak ono to má svoje, jo. Něco za něco. No a když vy máte koncert, tak vy máte to, jak si to zpívají s vámi, co? No, jak kdy, no. No často. No tak když znají tu písničku, tak... Když znají tu písničku, tak to zpívají. No. Když ne, tak ne. A všim jste si... Tak to bude. To bylo naopak divný, kdyby si s váma zpívali písničku, to byste pak musel přerušit, jak to, že si se mnou zpíváte, když to neznáte. Ale on ten český folk je nenahraditelný něčím, proto si myslím, že má taky takový úspěch, když to teda ten člověk dělá dobře, to, že jich tady pár máme, těch folkařů, protože to je ryze český a lidi se v tom cítějí doma a zdá se jim to vtipný, je jim to příjemný, nebo jak si to vysvětlujete vy? Jako, mně se na tom vždycky líbilo, že to bylo takový jako ryzí a upřímný, a prostě no, to zahrá na kytaru, takhle, to je jako, protože když to ty písničky od velkých kapel, musí mít člověk jako nějaký velký aranže a složení. A je zajímavé, že třeba pokud se nepojde, tak třeba na Slovensku, myslím, nemají až tolik jako slovenských folkařů, že u Ohničku si tam hrajou jako Nedvědy a podobně, myslím, takže taková nějaká tradice tady je, tak... Je a český publikum to má rádo, nebo je hodně lidí, kteří to mají rádo, a protože on je to taky něčím ryze český, těma textama, i těma problémama, nebo obsahem. A tak dále. Že to taky asi? Je to z nějakého důvodu tak, je pravda, že dneska už ty folkaři, no ti, co pokračují v tom folku, tak třeba už často mývají ty kapelní, jako aranže a podobně, už to není vyloženě takový jednoduchý. Sednout si prostě k ohni a to. Ale i o to víc mě třeba baví právě vystupovat na těch koncertech sám. Že prostě, jenom s tou kytarou nebo ukulele. No, je to takový jako jednoduchý technicky a zároveň to takový upřímný. Nemusím se dělit o honorář. Ale já tohle objevil už v tom mým mládí u těch táboráků. Tam vždycky přišel takový nějaký pokáč a odved ty holky pryč. Ale já jsem to nebyl. Vy jste to nebyl, no, ale tak s váma bych se kamarádil, bychom vám zbyli spolu, no. Jak to, že byste hrál mě. My jsme udělali tu moderní rodinu. A udělali bychom tu moderní rodinu. Pokáč!